Ahoj, opět jsem hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Velká bitva proběhla, úkolová bitva. My musíme Kvíkovi dát nějaký bodíky. Dva bodíky, to je krásný. To je super, co mu dáme, nějaký... Oni mi tady sebrali věrnost, takže... My rychlost doplňování... Klanové krysy, to není špatný tohle. To není vůbec špatný. Karmínová stráž. To jsou samý dobrý věci, ale. Život je velmi laciný. Mně se líbí tohle. Můžeme upřednostnit místo šedých věžců vojevůdce. Myslím, že škoda, no. Máme tohle, uvidíme. A co dáme dál? Možná kořistník, diktátorský. Nákaz ze Skavenu, prastará, pravděpodobnost úspěchu přepadení. To je dobrý. Nebo ještě vylepšíme ty zkrácení doby nabíjení pro noční běžce. Zlepšíme armádu lehce. Tak, dobře. Jsme víceméně doplnění. Bychom se mohli přesunout na... No, tady se nedá nikudy projít. Můžeme projít podzemní chodbu, ale pochybuju, že bychom to mohli... Mohli bychom to proskočit. Mohli bychom to zkusit. Co vy na to? Já si myslím, že jo. Tak. Budeme verbovat něco tady? Nebo asi ne. To je všechno. Jdeme dál. Uvidíme, co se stane. Ještě rád si útočej. To znamená, že budeme verbovat, protože potřebujeme druhou armádu. Kde jsou ty další klany? Tam jsem viděl několik klanů ještě. Tak, ale ty se postav do normálního postavení a začneme verbovat. Tady asi nic moc totiž, tady totiž nic není, takže se budeme muset přesunout semhle. Tady začneme verbovat. Co tady naverbujeme? Tak. No, naverbujeme určitě páteř armády. Takhle. Otroky máme nějaký, to nevím, co s váma otroci, jestli vás vykopnu nebo vás nechám. Každopádně, takhle. Ty práčata. Je strašně slabý zranění střelbou. Nebo 14, ale dostřel 140, to už je skoro jak lučišník. Útok zblízka 24. Síla zbraně 29, to mají stejný úplně. Takže v podstatě na delší vzdálenosti dokážou dělat menší damage. Poloviční, v podstatě poloviční damage za jednu tak větší vzdálenost, no. Co ty, specialisto? Pro artilérii. Nemáme artilérii, ale máme střeleckou pěchotu nějakou. A nebo vylepšíme varpový blesk. Mně se líbí to sežehnutí docela. I ta varpová vichřice. Všechno je dobrý. Vezmeme si takhle. Tak. Dobře. Posuneme se a pak uvidíme příští kolo. Zdali pak to půjde pod zemím. Když ne, tak jsme to docela dobře po tento, a když jo, tak je to super. Nic stavět nebudeme a jdeme dál. Hele, počkej, tady jsem si ani nevšiml, co se stalo. Tady máme armádu, to se z toho si pořadí Thrin. Získáme nějaký potraviny. Dva klany tam byly ještě. Jsi všiml? Tak. Co tady se děje? Vdálený pokus o přepadení, to bylo teda úžasný. Tady spolu bojujou. Doprohrajou.
Wow, vypadá nějaká koloběžka. Jo, můžeme. Tohle se bude zase náročný asi. My se přesuneme do... Ono nám to asi nepomůže, protože... to není vlastně naše sídlo. Ale to nevadí. Ne, pochodový blbou ne. Normálně je postavení plížení. A zautočíme na... Jo? To myslím, že bude dobrý. Myslím, že bude dobrý, co? Já myslím, že jo. The enemy mass in considerable force, my lord. Jo, to nebude dobrý. Co? Co počty? Bílí chraseští lvy. Eliriánští nájezdníci. Tyranocký vůz. Obří orel. A šípomet orlí pařád. On ne, že má spoustu jednotek, on má elitní jednotky. Fát, ustoupíme. Radši ustoupíme. To asi nebude dobrý teďka. Nám se hlavně, pokud jsem si všiml, nepodařilo přepadení, ne ani. Moje město, mé. My jsme se měli ubránit, hlavně máme hradby teda. Dobře. Otvor hubených, no máme ty peníze, tak to asi upgradeneme, tři kola teda, jim se strašně dlouho staví budovy, jsem si všiml. Jo, to by bylo tak nějak všechno asi zase, tak jdeme dál, to ubíhá nějak rychle ty kola. Kvík by si mohl poradit s tím layoutou. No doufám, že tyhle ještěrky nám nevyhlásí válku, to by bylo docela blbý na jakoby... Tohle furt jedna fronta víceméně. Furt je to tak nějak jako jeden směr. Tohle kdybychom ještě museli bránit, Jo. To by mohlo jít, ale to bude automaticky, to nebudeme bojovat, takže... Takhle. Výborně. Kolik? Jedno jídlo. Si děláš srandu. Budeme doplňovat? Nebo jídlo? Jídlo. Jídlo, kvík, vítězný, ano. Kvíkovi dáme. Náklady na udržování klanové krysy pro všechny vojska. To je dobré. Kvíku. Tak, nepřítel zabít v bitvě, ano. Ano. Ty potřebuješ ještě trošku... Chlapče, verbovat, ale zase někde jinde, víš, ale... Teď děláme takový manévry, to je hrozný s tebou, co? Já vím, že to nemáš jednoduchý. Mají nějakou výhodu tyhle ty klanový krysy, klasický, oproti těm se skopím. Mají větší sílu zbraně a mají bonus za čelní útok. A mají útok zblízka větší. Takže mají svý upodstatnění. To vždycky právě si říkám, jako jestli taky stejné jednotky, ale vlastně nejsou stejný. Jsou všechno takový chudáci tohle. Tohle, tyjo, skavičí otroci. Máme armádu skevenských otroků. Mihotaví běžci. Jsou lepší, počkej, než noční běžci. Čím jsou lepší? Jo, oni to mají to plížejí. Jo, dáme dva. Tak jsem se ani nevšiml. Dobře. No ne, útočit. Osudovce, prosím tě, neútoč na naše spojence tady. Torsur Pindar. Upgradeujeme. A Juatek. Upgradeujeme. Nice. Další kolo. Další kolo.
eyes, no furs. No deal and less profit for me, me. Oh shit. Yep. To je, ne, to není voda, to je jiná, já jsem se bál týhle, to je ještě nová frakce, dobrý. Tak skvělý, jo. Požádáme naši spojence o pomoc, samozřejmě, naši spojenci to určitě zvládnou. Ty jo, to jsme trošku v háji už, tři frakce s náma chtějí válčit. Obřad odblokován. O? Ano, ano, plán velké zkázy, poslat stoupec ze skraje a přivodit stůrám velkou pohromu. Tento obřad je nyní k dispozici na panelu obřady. Jo, počkej, to je obřad, ne rituál, ty vo. Ha, jsi říkal, cože? Ty počkej, to je rituál, ty vo, a nyní máme chaltit ani. Tak jo. Mně se líbilo tohle, no, jenže to teďka jsem verboval. Co je tohle? Nelítostné plány. Co tady dál? Růst. Náklady na verbování na exkrementy. Co je tohle? Kruté plány. Co tady dál? Půjdeme tohle. Nejsou spolu ve válce? Oni jsou spojenci vlastně, nebo já když jsem hrál za ně, tak jsme spojenci spolu. Sakra. To je poměrně slabá armáda, no slabá, no. By se nám povedlo přepadení. No to víš, že jsi smrtelný, ty ušáčku můj. A proč jsi zase v mínusu? Náklady na udržování armády. Proč jsem zase v mínusu, sakra? A mě něco zmizelo. Co mu ještě dáme? Co to víc pěchoty prostě. Tak to je jednoduchý. A jednoduchý, co to víc pěchoty. Okej. Okay. Oh, tenhle obřad. Za provedení obřadu okamžitě získáš vyšší uvedenou odměnu. Inženýr zkázy. Hlavní město tvé frakce byla Vlan, unikátní hrdina, černokněžník, inženýr schopný způsobit katastrofické zemětřesení v cizím sídle. To je super. Ale nejsem si úplně jistý, jestli ho teďka potřebuju. Ha. Asi úplně ne. Teďka žádný sídla stejně dobývat nebudu. Má 9 z 10. Ukončíme kolo. Uvidíme, kam to povede. Jejich agent na nás útočil. No, pokusíme se o přepadení tady té armády. Of magic blow across the land, my lord. Those who can harness it gain access to power. Okay. Myšího koumáka se pokoušel zranit, neuspěl. Je super, že teďka vidíte, kdo koho co. Tak, motivace hladem. Jsem chtěl. A ještě díky tomu vylevloval, rafinovaný, odolnost vůči střel, odolnost vůči magii, zvyšil pohyb, zranit, ne, ukrást technologii, ne, přijím si, ne, snížení doby nabíjení pro artiléry, pro střelecké jednotky, pěchoty, proč ne, podpořím armádu zase tímhle, tak a to bude zajímavý, to bude asi bolet, uvidíme. To je docela vyrovnaný, 6 hlubin bude stačit. A není přepadení, no. Škoda.
Jdeme na to chvíku, musíme je porazit. Zkusíme štěstí. Snad nám bude přát. Přeje nám. 14, dobře. Já když se to nahrávalo, tak jsem přemýšlel, co uděláme. To zdá se mi to, nebo ty mapy jsou sakra menší? Jakože výrazně menší, než tomu bylo. Protože tady máte nepřátelský rozmisťování. Tady máte zónu nikoho. A tady máme naše rozmisťování. To je sakra menší ta mapa, než tomu bývávalo. Dobře, já jsem se rozhodoval, nebo jsem přemýšlel, že bychom udělali takovou jednu věc. Vezmeme tady jedny chudáky, jinak to všechno takhle celý posuneme. Že vezmeme tyhle chudáky, kde jsou? Tady. Klanové krysy, nepojmenované, výborně, to se hodí. A zkusíme takhle jakoby tady postavit, aby si Jouda ušatej myslel, že jsme zde, že jo. Zatím my veškerou svoji armádu schováme tady do lesa. A možná i z obou stran do lesa. Uděláme si takový vlastní přepad. Můžeme použít naše noční běžce a dát jim předsunutý postavení. Máš někdo předsunutý postavení? Ne, dobře. Ani hrdina? Ani hrdina. Tak jo. Ha, mutanti ze stok, ne, uděláme to takhle, půjdeme všichni kopí moru, mutanti ze stok a znetvoření myšáci půjdou v čele. Za nimi se poženou házeči šutrů. Na pravém křídle úplně takhle, protože my se pak stočíme doprava tady na tu planinu. Budou flusači, nebo flusanci, krysí flusanci, to je jiný jméno. Tak. Tady dáme další regiment. A tady dáme takhle dva regimenty. Tak. Quick. A takhle vy půjdete sem, hoši. Vy půjdete sem asi na kraj, protože se pak stočíme. Asi jenom doprava. Ani moroví mniši nemají? Ne, nemají. No, okay. Tak, co nám tady zbylo? Klanový krysy. Jo, tyhle ty bez štítu klanový krysy. OK, to je docela dobrý. Vy můžete jít. Oni nemají bonus za čelní útok, co? Nikdo nemá bonus za čelní útok. Má ještě menší. Vy jste mo... Vás pošleme asi takhle, hele. Tak, jo, no a celý to možná ještě takhle šoupneme bokem. Většina by měla být skrytá. Takže se posuňte. Jo, počkej, sakra, já jsem... No jo, vidíš to celý plán, vole, a já jsem tohle jednoho tady chtěl nechat přece. Toho nejmín zkušenýho tebe. Když se jim ukázat, tak... Myslím, že mám kopíníka nějakýho toho povýšejnýho. Já jsem ho přesunul vlastně, aha. Šup, bych se jim ukázat tady nahoru. Naši noční... Sem. Ale takhle. Tohle se bude zajímavá operace teda.
Jsou všichni v tom? Měli stejný nápad jako já, parchanti. Mohli bychom je... mohli bychom je nahnat. Rychle, rychle, rychle. Bacha na lučišníky. Stáhněte se. Stáhněte se. Kde jsme? Tady jsme. Dělejte, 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 dělejte. Ne. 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 To nechci. Posuňte se dopředu. Vy přestaňte dopředu chodit. Pojďte se stáhnout sem, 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 sem. Vypněte to a pojďte sem. Do lesů, do lesů. Budou ztráty. Oh, ta jízda, ta jízda. Ta jízda nás drtí. Jdeme na to. Vy dva se zachraňte. Tenhle regiment je docela už v háji. Pojďte, zkus je zabít. Vy. Tak. Ty pak si myslíte, že jsou všichni krysáci, ha? Šmejdi, tady jsou. Ne, zpět, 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 oni se stáhli. Tak. Proč? Já jsem mu zadal útok sem a oni jdou tam. Jako fakt skvělé, skvělé, skvělé. Zautočíme, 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 ne, takhle zautočíme, dobře, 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 zautočíme, a takhle zautočíme, tak, kde máme ty naše plamenomečíky, ty budou zásadní v našem tady souboji. Tak, ty můžeš, to je trošku blbé, takhle. Ty už zdrhají, tak proč na nás útočí, ty zdrhají. Váleční se srocují, rychle schovte se do lesu. Vy byste tady mohli vytvořit takovouhle obranou linii. Tak. Ne! Ono se to otočilo! Wow. Wow, proč se to otočilo? Jsem podržel tu myš asi na chvíli. Jasný. Typické pro Skaveny. Al. Útok. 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 Vy už udržíte ten distanční režim, sakra. Teď se vám hodí. Tak. Tak. Dobrý, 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 dobrý. Ale, tyhle, ty pitomí plamenomečíci, já vím, proč oni nestřílejí, kvůli tomu blbýmu. Ne, tady mají hrdinu. Tady mají hrdinu. Jo, mimochodem. Pozdrav z hlubin, šmejdi. Užijte si to. Kde jsou lidožrouti? Proč neútočíte, vy? Tak, fátová! Užijte si to. Sorekte. Hele, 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 vy přestaňte a... Vy pojďte sem a takhle, takhle a takhle. Tak.
Kde máme tyhle ty? Firetrawler! Kde jsou? Tady jsou. Čelní útok na ně, na lučišníky. Sorojte se. Ne, vy čelní útok. Tak, vy se obraťte. Vy stojíte jak blbci. Posuňte se dopředu, dopředu, dopředu. Dopředu. Hele, vy mě štvete. Tak, zautočte na ně. Běžte jim pomoc. Tak, posuňte se dopředu. Pál, pál, pál. A nemáme magii. Hele, co tady stojíš? S válečnou havětí nebo s bouřnou havětí? Tak. Zažejte je do lesu! Vítězství je naše. Firetrawler! To je jak nový album od Rammsteinu. Firetrawler! Ten zvuk pískavej u toho, to je neskutečný. Dobrý, vítězství. Menší logistické chybky na začátku. Nečekaný přesun elfích bojovníků do tady lesů. V podstatě udělali to samý, co já. Zapte to těch posledních pár chantů. Kolik jich zbývá? 15? Tak, dobrý. Hej, zdrhají všude. Všude, kde se dá, zdrhají elfové. Překvapivě rozhodné vítězství. Úplně bych neřekl teda rozhodný, ale tak jako proč ne. Beru to. Hele, plamenomety. 79, no výborně, konečně jsme je využili. Lidožrouti 453, paráda. Hrdinové zase stály úplně za prd, ale ten koumák, ten tam dává aspoň zajímavý ty. Morový míchy jsem úplně někde zapomněl, ty bláho, sakryš. I tu havič zase bouřnou. Do prkínka nej, zapomínám. No tyjo, tady klanový krysy 83-35, hezky. Ten jeden regiment taky jsem úplně nějak zaspal. Hele, práčata zabili 3, no to je super. To je víc než obvykle. Ne. Dobrý. Ale jsem spokojený za ty plamenomečíky. Až se konečně začnu naučit, až se naučím využívat i tu bouřnou havěť a ty morový mnichy, tak to bude taky super. To bude bomba. Rozhodné vítězství! Kolik jídla? To mě zajímá. 9, nice. Super. 2000, skoro. Úroveň, paráda. Kolik bude doplnění? 6% jenom, jo? To je nic moc. To se možná vyplatí ty jídla. Se vyplatí ty dvě jídla, teda upřímně. Přemýšlím, jestli ho dorazit hned. A nebo i za chvíli. možná bychom měli šanci na přepadení. Není tady někde... To jsem chtěl, přesně tohle jsem chtěl. Tak. Já se obávám, aby to někoho nezabilo. No při nejhorším si to uložíme, že? Tak si to uložíme. Tak kvůli jaký blbosti bych to nechtěl úplně uložit, jasně. Projet něčí regiment, no. Horší bude tohle, to jen tak nezastavíme. Jsou dobrý ty ještěři. Jsou hodně silní válečníci. Hrozně silnější než naši krysáci, i když samozřejmě jsme mocní válečníci, ale ne tak. Dáme to automaticky. Noční běžci jsou na tom špatně. Ale všichni přežili, paráda.
Možná budeme mít 12 jídla, ty kráso, dobře mi. 800. Ale už si vezmu asi to, už si vezmu asi doplnění aspoň trošku. Můžeme se ještě hejbnout. Můžeme se hejbnout a můžeme se dokonce hejbnout i pochodovým postavení za tady zlatou chrámovou uličku, protože nechci, aby mě tenhle ten parchant Krokgar sejmul, takže sem hlec. Výborně. Thrinova armáda začíná být plná, chybí ještě nějaká jednotka. Uvidíme, zatím to necháme takhle. Možná z něho udělám severní armádu, aby bránili Yuatpek, až přijdou tyhle parchanti, jak se to jmenuje, Tlaqua. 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 A kožešiny nebudeme, nemáme na to úplně prachy. Zvedlo nám to nějak ten... Kolik dostáváme? No, moc ne teda. Co vy, pánové? Ne, oni potřebují trošku jinou motivaci asi. Oh. Klan Mordkin bych chtěl, jenže to je problém. Klan Mordkin je... zde přesně. Tak to zase takový problém není, my jsme přesně tam, my jsme na hranici, to bychom teoreticky mohli nějak dát. Co kdybychom klanu Mulder dali za úkol, to zkusili znova a dát úkol tohle a s klanem Mordkin se domluvili na tom, že se staneme konfederací. Tak. No to samozřejmě nemůžeme, já jsem se jen chtěl podívat, jestli tam náhodou něco není, ale není, dobře. Tam myslím, že trvá kolik, 5 kol to trvá, to než nějak se jakože... Než... Most masterful of masters. Je výborný. Co tady máme? Slevárna zlata, no my tady máme to zlato, no. Ale posádka by tady mohla být dobrá. Posádka je tady přímo skvělá. Skvělá. Dobrá. Ne, obchoduji s nima, super. Jo, tak to by nám mohlo zlato s nima, začneme obchodovat. Dobře, dobře. Myslíte, že ještě řádci, že byste rádi mír, nebo vám to nestačilo a chcete ještě na budku? No uvidíme, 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 uvidíme. Uvidíme, ale každopádně až v příštím díle uvidíme. To je pro dnešek všechno. Ježíš, budeme muset jezdit takhle, jo. To by vybít. Jaký máte obrany? Na prd, všude stejný. Zautočíme hnedka na hlavní město, jako první. Nejmocnější město je. Má nejvíc budov. No, nejvíc. Bude mít největší příjmy. Takže až se vypořádáme asi tady s ještěrama, porazíme jejich armádu, tak zautočíme na to. Využijeme klan tvůrců, aby je oslabil, jestli to půjde, a pak dorazíme Kvíkem. Až se vyléčí. No, každopádně tohle je pro dnešek všechno, já moc děkuju. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau!